Tak už je pátý den na ráno, spalíme věci a nemáme nic nakoupeného na snídaní, takže se půjdeme nasnídat tady do nejbližší vesnice. Jsme po snídaní, dneska nás čeká asi 35-kilometrová cesta směrem do Brook under Lejta, kde máme domluvenou skautskou klubovnu a přespíme tam. Už jsme asi tak 2 kilometry od Brooku, teďka jsme se ještě zastavili tady na Hrozny. Jsme dorazili do skautské základny v Brooku, bohužel tady zatím nikdo není, ale tak sraz máme domluvený na 3 hodinu, tak snad přijedou a doufáme, že budeme spát vevnitř. Takže Erwin stále nepřichází a my se jdeme mezi tím najíst, protože máme hrozný hlad. Už budou skoro 4 hodiny a Erwin pořád nikde. Už jsme tady uvnitř na skautské základně a teďka si budeme ještě nakoupit do hofru něco večeři. Jsme zpátky z nákupů a nakoupili jsme si ingredience na palačinky. Asi 10:30 a my už půjdeme spát, ať jsme vyspalí na zítřek, když zítra nás čeká Vídeň.